Drahý pane prezidente, milí soukmanovci, havloští Merkelofilové. Ještě neuplynul ani měsíc od našeho památného setkání 17. listopadu na Albertově a ejhle, zase máme důvod k radosti. Včerejší setkání a procházka na hrad nás, vašich fanoušků a přátel, se skvěle vydařili, pane prezidente. Nevím, jestli opět pomáhala s organizací cestovka pana Mináře, ale podle toho, koho jsem potkal, ano. Jen vždy trošku závidím mimo pražským, že mají cestu i občerstvení zadarmo. A trochu jsem doufal, že tentokrát připraví pan Mynář nějakou tu svačinku i pro nás, co bydlíme v Praze. Víte, já si myslím, že bychom si to docela zasloužili, protože přece jen my, vaši podporovatelé, zemanovci z Prahy, to máme těžší. Musíme tady snášet ten ksindl z kavárny. Nakonec mi svou svačinu věnovala paní Věra z Vysočiny, jednak, že my zemanovci si pomáháme a taky proto, že zapomněla zuby. Stát mezi vašimi vyznavači, to je pro mě hezčí pocit, než advent i s celými slavnými Vánoci dohromady. Ach, ti báječní lidé. Všechny nás spojuje odpor vůči těm takzvaným demokratům. Ať jsme na pravici nebo na levici, všichni máme jeden cíl, uchovat tu naši zemi čistou. A nebojíme se to říct. Žádná nesrozumitelná hesla pražské kavárny, žádné intelektuální žvanění, pěkně lidově, jednoduše, jadrně. A ta hesla. Nic než národ, nebo Čechy Čechům. Volal jsem i nic než prezident, anebo Čechy taky trochu Rusům, ale asi to v tom davu zaniklo. Škoda, že nejsme království. A vy náš král? Jste náš vůdce. A kdybychom měli aspoň trošku říši, mohli bychom volat jeden lid, jedna říše, jeden vůdce. Už jsem to někde slyšel, ale co i v češtině je to pěkné, silné heslo. Mám radost, že se k nám připojila další skvělá osobnost. Po panu Konvičkovi a panu Bartošovi je tu politik oslnivé kariéry, pan Sládek. To je člověk na svém místě a má s vámi leco společného, protože umí stejně tak, jako vy, pane prezidente, věštit budoucnost. Vyprávěl nám, že už před 20 lety varoval před uprchlickou krizí a tou milovnicí islámských hord Angelou Merkelovou. Však jsme ji taky nešetřili. Kdyby tam byla a rozuměla česky, pěkně by se styděla. Konečně i policie jde s lidem. Byli tam nějací havlovští křiklouni, ale hezky rychle je vymetli. Bravo. Bravo, pane ministře vnitra Chovanče. Jen tak dál. A nakonec, před hradem, na tom symbolickém místě, nám zaspíval skutečný letošní slavík, pan Ortel. Další skvělá osobnost, která za vámi stojí, pane prezidente. Já tak hezké písně jako U.S. Rajina nebo Mešita bohužel nemám, ale přece jen jsem si dovolil pro vás jednu složit. Co leze sem za chátru, nikdo jí tu nechce. Budou nám prznit holky, krást slepicím vejce. Islámský hordy se na mojí vlast valí za americký prachy. Kradou, lžou a chmel pálí. Svobodu vzít si nedám, radši ji zruším sám. Za ostnatým drátem v rasově čistým státě islámský hordy se na mojí vlast valí za americký prachy. Kradou, lžou a chmel pálí. Islámskej chtíč, islámskej chtíč, a na krku klíč,
na krku vodráje klíč. My vám rozumíme, pane prezidente.